Já nevím, odkud mám začít, no. Trošku zklamaní, doma prohra, opět. Nevím, těžko se mi to teďka hodnotí, možná mám ještě v sobě emoce, ale tak prvotně hlavně proměňování šancí v útoku a v obraně nějaký důraz nebyl. Prostě jsme tam nebyli, nebo nebyli jsme tam hlavama, nebo nevím, jak to mám zhodnotit, už je to několikátý zápas a těžko se hledají slova. No s těma týmám nechci, já nebudu tady snižovat Prešov ani nikoho, to s každým může předvést výkon, kterým porazí všechny, takže já nevím, čím to je, že nám to proti Mostu šlo, šlapalo to a byli jsme nahecované a teď to nasazení, máte pravdu, bylo nižší, není to ono a fakt teď vám neřeknu kvůli čemu nebo proč to tak bylo, sama nevím. Myslím, že na 20 gólů se zápas asi vyhrát nedá, takže určitě proměňování šancí a v obraně větší důraz, takže tady toto.